Ahoj, já jsem Vašek a tohle je Sabina. 17-letá slečna, která potřebuje operaci, kvůli které musí až do Španělska. A já jsem si s tím rozhodl trochu pomoct. Více se dozvíte v popisku videa. A tohle, to je můj další den na stezce. Tak, já mám za sebou asi 4 kilometry a tadyhle jsem se rozhodl, že naberu vodu. A noc byla docela v pohodě, bylo už teplo, pěkný, akorát teda kránu byla ještě trošku zima, ale už se to nedá srovnávat s tím, co bylo předtím. Takže v pohodě, akorát teda jsem netušil, že se havran může naučit chrochtat jako prase. Takže já jsem asi půl hodiny jako špekuloval, jestli mi tam nechodí někde prase. A pak, když jsem teda jako zjistil, že prase nade mnou 2 metry na stromě někde, tak už jsem zjistil, že jako je to dobrý, že prase není. Ale jako docela mě vyděsil, no, prevít. On tam furt přeletoval a vždycky jako dělal takový zvuky. Jako nevěděl jsem, jestli to je prase prostě nebo pták. Nebyl jsem si 100% jistý, což není úplně příjemný. A ráno se mi moc nechtělo stávat, protože jak bylo chladno, tak se mi nechtělo vylejzat. A tak jsem vylez trošku později, nasnídal jsem se a vyrazil. No a teď mám docela jako málo vody, takže se teď hodně napiju a tady doberu. No a jdu dál po asi zelený, myslím, že jdu po zelený. Tak uvidíme, kam dojdu. Tady je kostel Panny Marie Dobré Rady, respektive co z něj zbylo. Je po odsunu chátral a chátral, až vlastně spadnul částečně. No a tady na té lavičce asi dám pauzu. Rád ji využiju. No jinak nějakých 8-9 kilometrů odsud jsem našel možná hospodu, což jsem vůbec netušil, že tady je, ale vypadá to, že by mohla, tak uvidím. Teď se najím jenom jako trošku, abych tam došel a uvidím, jestli to bude otevřená, když je tak skvělý, když ne, tak se najím potom ještě jakoby pořádně, už bych si uvařil asi těstoviny. No a když ne, tak si je pošetřím.
Tak mám to ještě 2,5 km do restaurace. No a touhle dobou tady byl přístřešek teďkon, takže touhle dobou už bych si býval dělal nějaký oběd. Ale vzhledem k tomu, že je naděje, tak to zkusím dojít a uvidím, no. Snad budu doufat. Takže pokračuju, jinak je to tady pěkný, no. Je to fakt jako, no takhle, už jsem udělal ty největší převýšení tady a vlastně jsem si nevšiml, že jsem na horách, jo. Je to, Novohradské hory je trošku jako nadnesený, ale jsou to krásný novohradský lesy, to jo. To musím říct, že je fakt pěkný. No takže to tady fajn a já to jdu zkusit. Mám kliku na zvířátka. Jsem dneska viděl 2 ušáky, ropuchu, asi 1 000 000 mravenců a teď kunu nebo lasičku. To nevím, co z toho to bylo, já to nepoznám upřímně. Tak budu rád, když mi to napíšete do komentářů, co z toho to bylo, jestli to poznáte. Bylo to takový dočerná. Moc hezký. Mazala proti mě na silnici, najednou se zarazila. Když si mě všimla a tak to vzala do lesa. Já nejdřív myslel, že to je veverka z profilu, nebo ne z profilu, právě ze předu. Že jsem viděl vlastně jenom takový hopkající něco malýho, tak říkám, to bude černá veverka. A nevím, říkám, to je nějaký velký. No a buď kuna nebo lasička teda, tak dejte vědět, co to bylo. Díky. Takže hospoda byla otevřená, díky bohu, tak jsem se najet, dal jsem si nějaký vývar, králíka na smetaně a jednu kofolu velkou, jednu malinovku velkou a ještě malou malinovku. Takže jsem to, já jsem nejdřív seděl na tom, na zahrádce a pak mi tam bylo strašný vedro, tak jsem zalez dovnitř. A úplně mě to sundalo, fakt jsem úplně unavený, vyšťavený z toho sluníčka. Takže pak jsem jako vychlad a teď zase dobrý. Takže tím pádem jsem tam byl docela dlouho. Ještě jsem tam nabil. No a byl jsem tam asi 2 hodiny. Pak jsem tam pokecal s nějakým klukem, kterýho jsem tam potkal a ten si jde asi 4-5 dní, říkal jen tak po svým. Nejde žádnou jako cílenou věc, jenom prostě si jde na svůj vlastní vandr. A tak jsme kecali trochu o vybavení, tak bylo docela dobrý. No a teď pokračuju dál směrem Nový Hrady a opět jako včera, kam dojdu, tam dojdu, no. Nějak se jako přiblížím a dneska to moc nehrotím, takže jdu pokračovat. Tak teď jsem prošel Černou vodou a po celý dní, někdy skoro v 6 večer, první místo, kde je internet. Takže jsem konečně nahrál včerejší video a jsem zvědavý, jak to bude teďkon dál, no, s internetem. A já myslím, že teď už to bude trošku lepší, no. Přece jenom se blížím civilizaci maličko, takže snad. No, tak uvidíme. Dneska se stříhám nový a pokusím se ho nahrát, a kdyby ne, tak zase zítra. Tak já jsem si ještě rozhodl, že si uvařím dobrý hostinec, respektive půlku, kterou jsem měl takhle v pytlíčku. A takhle to vypadá, už to tady valím.
takže bude ještě večeře a pak jdu spát. Tak a pokud se vám video líbilo, dejte like a přihlaste si odběr tohoto kanálu, ať vám neutečou moje další videa ze stezky. A ještě jedna věc. Mojí cestou jsem se rozhodl podpořit nadační fond Nezávodním pomáhám. Tak pokud můžete, přispějte alespoň malou částkou. Vše najdete v popisku videa. Díky, mějte se.